Čau, dnes lidi, tady je Tnova, já vás vítám opět u Pet Simulátoru. A jak se říká v jednom přísloví, dvakrát nestoupíš do stejné řeky, ale jak je vidět, mají restaurant a Pet Simulátoru to neplatí. Jdeme si pro druhýho Huge. Byl to hodně jednoduchý event, musím říct. Myslím, že 100% musíte mít nejméně jednoho Huge, bylo na to krásných 5 dní, takže pohodička, yes, je to tady, dostáváme beč a já to vám na svém druhém účtu. Teď se jdeme přihlásit a pošlem to Tnočkovi, aby měl radost do poštovní schránky. Super lidi, jsme u sebe na druhém účtu a je to tady standardní hláška. Speciální dáreček od Davida z My Restaurants, dostáváme Huge. Koukám, že tady jsou ještě 4 lístkový coiny, jo, druhý Tnočko to hodně fláká jako. Hej, měl bys trochu začít hrát. Tak mi ukaž tu princezničku, yes, Oskárek to je, koukám a podíváme se, co má za očarování. Koň 2, tak to je hodně špatný, jakoby, ale je to pořád Huge zadarmo, krásně v tomhletom eventu, dva Hugeové, promiň druhý Tnočko, ale musíme ti to vzít prostě, no, musíš to poslat svýmu panu šéfovi, no, jako viděl jsi to, ale teď mu to prostě odvedeš. Tak, Tnočko, tak díky, tady mu napiš, užij si to. Užij si toho smutného smajlíka. Tak, pošli mu to. Tak, dobrý, Oskárek jde dopryč. No a my si jdeme skočit do náš hlavní účet. Brečíš? Trochu jo, vy jste hodně ufňukaný. Hej, tyhle ty ufňukáci, tím se ještě něco řekneme, ale teď jdeme na hlavní účet. OK, jsme na hlavním účtu, já si tu první hodím k sobě, šífová kočičko, kde si tady je zamčená. Tak, dobrý den, Robíčku, a jdeme si pro Oskárka. Nikdo mi poslal dáreček, mám takový tušení, že mi nikdo poslal dáreček do poštovní schránky a bude tam dneska Huge. OK, jdeme se tam podívat. Od koho to asi tak bude? O můj bože! Užij si to, to je to neuvěřitelný dárek, jako nice, hrozně to miluju, bože, kdo to je, no trošku se po mně opičí s tím jménem, ale jako v pohodě, claimnu si to, je to zadarmo, pohodička, porademe, co tady ještě je, ahoj, tady jsou nějaký nabídky, ty jo, nice, díky hoši. Maxi, zloby dílko, co to sakra je, free a užívej. Huge, ty můj bože, to si děláš, kámo, snad srandu úplně. Ty jo, tak to moc díky, fakt moc díky, jdeme dál. A vám ostatním taky moc děkuju za tyhle ty dárečky, ale tohle to jako kámo, ty jsi zase prodal nejmí ledvinu. Díky moc, vážím si toho, pak si to claimnu. No, ale my máme u sebe dvě kočičky, jdem si ji zamknout, zamykátko, tut. Ahohoho, jste krásné. Co to máte pod tou čepicí, tam jste chytrý. Tak jo lidi, takhle pomalejší. Kdo je rychlejší? Oskar, co? Kdo to byl? Oskar je rychlejší, jak to, že je Oskar rychlejší? Oskar asi teďka teprve přišel z kuchyně a tohle ten už vaří díl, tak je prostě víc vyžraný a běhá pomalu, protože jinak, neříkejte mi, že ty achievementy určou i rychlost, teda to vždycky by to nemělo být, jsou tam, že se pěti pohybujou, na to je speciální achievement, ale že by jeden běhal pomalu, druhý rychlejší, fakt zajímavý, zjde nevším prostě. Hej, tak jo lidi, takhle vypadají krásně dvě moje hýčky. Pojďte, uděláme si fotečku do rodinného alba. Díky moc Davide a Prestné za tenhle ten event. No a my si jdeme trošku možná popovídat, jak tenhle ten event vznikl a jak jste si vyplakali u fňukánci dalšího Huge. No a jak to celý začalo? Při updateu Pest Simulatoru X jsme tady měli tuhletu informaci, která byla dost možná nešťastná, že s updatem mojí restaurace 31. až, takže by to mělo začít teoreticky až dneska, bude šance na získání Huge kočičky. Koukám, že to slovo šance už dali pryč a tady to upravili, ale pořád neupravili toho 31. To tady v tom changelogu zůstalo, ale poprvé tam bylo, že budete mít jenom šanci. Takže se dospekulovalo, jestli doopravdy to bude pro každýho, anebo jak znáte Prestné, někomu dá malou, někomu dá velkou.
Natož v neděli byl rychlej update My Restaurant, protože to všichni začali hrát a všichni jeli na těch 100 000 zákazníků. Ale v té hře to ještě prostě nebylo. Takže hned na začátku máme celkem nezvládnutou kampaň, kluci se moc nedohodli, možná lidi to nepochopili a oni na to prostě zareagovali, protože My Restaurant měl obrovský hype, hrálo to klidně až 400 000 lidí. Sám David nejdřív psal, že počínaje 31. březnem vás obsluha 100 000 zákazníků v mojí restauraci odmění obrovskou kuchařskou kočkou v Pet Simulátoru. To se samozřejmě změnilo hnedka v neděli, kdy byl vydán spěšný updateček mojí restaurace a hned to bylo ve hře. Takže lidi začali hrát od neděle a měli se na to zhruba 5 dní, co jsem to tak počítal. Takže pokud jste se koukali na moje videa, máte tady palec se zvoncem, aby vám nic neuteklo, tak jste neměli problém získat aspoň jednu hůčku. Lidi totiž nevěděli, kolik těch hůček bude, jak to bude časově omezený a tak dále. Takže se tam rozhodlo, že se udělá 50 000 hůček a tím akce skončí. Sám ve videu jsem říkal, že to je dost nešťastný, nechal bych to třeba na celý den a kdo to má, ten to má. Samozřejmě lidi by začali plakat, ufňukáci by se začali ozývat, ale to prostě tak bývá, takový je život. Vždycky je zlatá, stříbrná, bronzová. Pak máte bramborovou, ale prostě nejste na těch stupních vítězů, ale zase vás to motivuje být lepší a lepší a zlepšovat se. Ale jelikož máme na internetu strašně moc malinkatej ufňukánků, který začali plakat, 50 000, já to prostě nestínu. PX komunita poslední půl roku je strašná, tak začali strašně plakat a David jim přišel vstříc a udělal to na 100 000 zákazníků. Ale co se nestalo? Těch 50 000 zákazníků se vyčerpalo během jednoho dne a ufňukánci zase přišli a my jsme to zase nestihli, Davídku, můžeš to na nás něco udělat. Tak to David nakonec změnil a to je finální, že i když jste měli 95 000 obsloužených zákazníků, tak vám to stačilo. Hej, co tohle prostě je? Co tohle je prostě za dobu, že si všechno vyfňukáme? Takhle to nefunguje v reálném životě, nikdy to fungovat nebude. Nezvykejte si na to, prostě všichni měli stejný startovní pole, byli všichni na stejném startu a jenom to bylo na vaší šikovnosti a umu, kdo se to stihnul. Ale jak říkám, jak to bylo takhle extrémně prodloužený, neříkejte mi nikdo, že jste nezískal aspoň jednu tuhletu šéfovou huge kočičku. Já vám samozřejmě všem gratuluju, kdo jste se koukal na moje návody, co jsme diskutovali na Discordu, jaká je nejlepší taktika, aby jsme ji co nejvíc vyladili. Byl to pěkný týden. No a jak psal David na konci, možná nás nikdy bude čekat další podobný event v mojí restauraci. Protože co si budeme nalhávat, ta hra po tomhle eventu opět umře. Ta hra byla mrtvá 3 roky a tímhletím se na týden oživila. Takže Davidovi nic jiného, než dělat takovýhle jakoby propojený challenge v té svojí skupině Big Games mu nezbývá, aby ta hra trošku žila. Fakt se těším na Big Pineball, protože doufám, že se objeví nějaká speciální kočička, až bude Big Games vydávat Big Pineball 2. Já jsem si tenhle event užil, napište mi klidně do komentářů, co vy. A těším se, co si Preston pro nás zítra připraví na apríla. Ale jestli si pamatujete minulý apríl, museli jsme obětovat skřítky a byl tam Infinity Game Pass, že jste si mohli enklipnout za 9999 bobuxáků všechny pety. Ale bylo to spíš jako pro ty majetnější. My jsme dostali za ten splněný quest Hypomelounka, ano, tady se objevil poprvý hypomelounek. Tak jo lidi, to bylo všechno, mějte se krásně a mějte se krásně. Čau!